Gau au, gaudeamus egitur juvedes dun sumus a kritický myšlení je humus. No, celá ta situace ve školství tím, že vlastně vzniklo mnoho škol, které dávají tituly bez toho, že by dávali vzdělání. A vlastně i celá atmosféra ve společnosti, kdy se požadují tituly a nikoli vzdělání, vlastně vytvořili takovou časovanou bombu. Pokud budete mít nějaké dotazy k diplomové práci, tak mě paní ministryně dala její stanovisko a myslím, že je to v pořádku. A nejde o výjimečné případy, tady prostě se to stalo jakoby masovou záležitostí a hodně to vypovídá o nás, hodně to vypovídá o české společnosti. Náš film Univerzity a svoboda kriticky přemýšlí o problémech dnešního vysokého školství u nás i ve světě z mnoha hledisek. Je to film do diskuze a proto chceme, aby po projekcích probíhaly debaty za účasti intelektuálů a akademiků. Podporte nás, prosím.